Like a Hellcat. Takže ahoj lidi, tady Jenda 007 a vítám vás u dalšího videa, tentokrát u hry Flight Sim 18 2018. Říkám to dobře, dobrý. A dneska už tu hru chvíli mám a trochu jsem v offscreenu hrál, ale trošku víc, doufám, no, nic. A dneska tu mám největší přepravní letadlo na světě, Antonov AN-225 Ruslan, který stálo ve hře 9 milionů. Tady to je celkem velký, celkem hodně velký. A dneska se s ním dáme nějaký let a pokusíme se s ním někde nenabourat. Trochu zvedneme výkon. Mimochodem je to fakt giganta, přistát s tím není úplně easy. Hlavně to má moc velký rozpětí těch křídel, takže se s tím hůř manévruje. A já většinou lítám z prvního pohledu, z první osoby, jenomže za prvé tady tohle je jakoby... Zvenku si to můžu víc užít a za druhé zevnitř toho moc není vidět a interiér se nějak divně klepe. Mimochodem ty vozítka tady ty jezdí, ať jede letadlo nebo nejede. Prostě mě podjedu a je to. Tady musím vykličkovat mezi sloupkama. Tak. Jsme oni nevzali křídlem. Dobrý. A vyzvedneme si nějakou zakázku. Mimochodem budu si kupovat nějakou stíhačku v budoucnu. Nebo ne, že bych na ní teď měl peníze, budu muset trochu offscreen makat. Ale... Tak. Mám tady ty šipky, co jsou tady takhle vpravo, dole v rohu. Tak ty mám na to, na ovládání, protože za prvé jsem s jiným neřídil a za druhé mě to asi vyhovuje, protože naklápění s mobilem nemám vůbec rád a to už vůbec ne tady s letadlama. A pak ještě nějaký knipl, ale ten je nějaký, nevím, myslím, že je nějaký vadný. Neskoušel jsem to, ale myslím, že to není nic extra. Nevezmu tamhle ty, ne, nevezmu. Dobrý. Tady možná bude muset po trávě. Mimochodem, aktuálně se nacházíme. Čekat. Teďkon se aktuálně nacházíme v Londýně. To je tady. Mimochodem letěl jsem takhle, jenom myslel jsem, že tady někde nahoře v Severní Americe přistanu, ale tam nic nebylo. Takže by se mě na to hodila pak ta stíhačka v budoucnu. Ne, leď. Jako, trochu to křídlo moc u zemi, jsem to říkal. Jo, no tak nás to otočil. Proč ty reklamy do toho dávají? Děkuji. Tak. Tak, trochu si popoletíme. Doufám, že tady vzletíme. No, celkem, tady v Londýně mají celkem velkou runway, jo. Jsou i místa, kde jsou na tím hůř. Tam zrovna teď nějaké letadlo zletělo. A dáme si něco krátkého, aby jsme to stihli. Madrid. Trochu kamera blbne. Nevím, kdo se tam připoutá, když je to nákladní letadlo, ale prej prostě proč ne. Asi jako i náklad se musí připoutat, ale to... Hádám, že asi to nedomysleli.
a vůbec jim nevadí, že dovnitř nejsou okýnka, vůbec jim to nepřijde divný. No, takže my se tady pokusíme nějak zatočit chytře. Takže dáme menší výkon. Trochu si nadjedeme. Trochu to tu šmiknem. Vzlet je snad nejjednodušší věc v téhle hře. Přistávání nejtěžší. Ale ono i to manévrování je těžký. Tak tady najdem na checkpoint. Za chvíli bys měl zmizet. Jo, už zmizel. Tak. Ještě se trochu srovnáme. Tak. Zastavíme. Plně nevím, jestli se tady dokážu rozletět. Tak jo, lidi. 3, 2, 1. Teď. Dobře, než se to... Jak se nadzvednou ty konce křídel. Tak, musíme to rozjet na nějakých 120 knotů, uzlů. Jestli to říkám dobře, no knotů prostě, no. Nejspíš anglicky řečeno. Tak jo, už to budeme se snažit zvedat. Tak pojď, odlep se od té země už, jo, dobrý. Tak, už zvedneme podvozek. Jak se nám kouří od motoru, dobrý. Tak, už vás... Co bych vás normálně neodpoutala, ale počkat. Tak, odpoutejte se. Matrit. Tak a kam teď, do jaký výšky? 36 000 feetů, ok. Zase tak vysoko bych teda já neletěl, ale když chtěj, tak prosím. Tohle letadlo se mně fakt hrozně moc líbí. Nejen protože je největší na světě, ale... Tak. Zastavíme stoupání. Tak jsme v zhruba optimální vešce. Tak a letíme do Madridu, což je tady dole. A tak. Tak. Ten podvozek se prostě... Ty kolečka se někdy sice trošku divně zatáhnou. 33 1100 feet, ok. Jestli to říkám dobře. 33 100, tak to jsme zase nízko. Mimochodem, lítám tady pomocí tady Atlitite, podle toho poznám vejšku. Což ne vždycky mě úplně pomůže, protože vlevo o kousek je ground a to je vejška, jakoby ground prostě. A řekl bych Atlitite je nadmořská výška nebo výška od nějakého bodu. Takže i když budu na runway stát, tak to nebude úplně nula. Landing options. Tak se zkusíme přistát, my připoutej se. Vemu to podle sebe trochu. Trochu rebel. Tak, vytáhneme už si podvozek, dobrý. Runway je ve směru doleva, to je vidět ty šipky dole na minimapě uprostřed v tom kruhu. Takže tam, počkat, jo, to je až tamhle za horama. Ten podvozek prostě, když takhle si předzvednu předek, tak ono se to nějak dorovnává. Jo, počkej, my budeme přistávat sem, aha. Jsem si nevšim, pardon. Já myslím, že nebudem přistávat zase tak blízko, no tak... No dobře, klesám až moc rychle. Že jsme nějakých 20 000 feetů.
Tak to ještě naklesáme hodně. A zase tak nízko, zase nevím. Tamhle vpravo už je mimochodem vidět to město. V našem případě Madrid. Tak. Ty kola jsou divný. Jo, furt ta hra má trochu chybičky, ono to dává taky smysl, už je ta hra 2 roky stará. Možná i víc. Tomu bych se nedivil, popravdě. Ale zas na druhou stranu 2 roky tolik není. Takže... Já si dávám vždycky jen ty navigační kroužky, abych věděl, kde to město je. Jinak je tam pak ještě verze pilot, kterou jste si mohli všimnout, když tak se můžete přetočit video. A to je bez všeho prostě na profíka, což já částečně jsem, ale rád vím, kam letím. Plně letět někam, kde nevím, kam letím, popravdě řečeno, jako jakým směrem letím, tak rozsvítíme si, ať pak vidíme, až přistanem. Až tam doletíme, tak dáme výkon nějak na polovinu. Kolik je? 13.45 už. Dost tak dlouho nenatáčíme. Jsem mohl vzít klidně nějakou další zakázku, ale tak jako ukázku to stačí. A když tady bude třeba více jak 5 zhlídnutí, tak bychom mohli natočit další díl. Mimochodem za chvíli na mém kanále vyjde snad i díl Skyblocku, už jsem ho natáčel včera. Ale ještě jsem ho nevydal. Včera nebo předevčírem? Já nevím, prostě už to nějaká doba je. No. Mimochodem tam vpravo to H speed je rychlost, jakou letíme, a V speed. Ta nás bude zajímat při přistávání, protože nesmíme mít vyšší rychlost, to je rychlost klesání nebo stoupání, a nesmíme mít větší rychlost klesání jak 25 km v hodině, nebo nějak tak, nebo těch knotů, nebo co to je. Ten dědek mě štve, to je navádění za všechny peníze na šolovo, že o to mě zajímá. Jo. To mě zajímá. Pak bych si mohl vzít nějaký malý letadlo, a v těch městech jsou normálně i ty cesty, takže bych mohl zkusit, jestli bych třeba nemohl jezdit letadlem po ulicích, když nevím zase, jestli jsou úplně ty široký, a já furt zase už takhle jsem rád, že na runway přistanu, a nevím, jestli by se mě úplně chtělo jezdit letadlem potom. Hlavně je to trochu nerealistický, to ví, že jo, mel si svoje, já si budu mlít taky svoje a budu si přestávat, jak si. Vůbec mě nezajímá to jejich navádění. Zata. Teď bych chtěl vědět, kde je ta runway. Až tamhle vzadu. Tak dobře, no, tak si to tamhle obkroužíme. Ach jo, jak mě tohle baví. Jako mohlo mě napadnout, že to tady nebude, ale... Ticho, buď. Tady bude muset trochu nadletět, ne nadjet, ale my si nadletíme. Možná až budeme muset až nahoru. Protože asi zase tak rychlý zatáčení mít nebudeme. Takže trochu takhle. Já se bojím, že škrtnu. Jo, aha, my jsme celkem je nízko. Celkem hodně nízko. Tak jo, tak se zkusíme nějak otočit. No dobře, s tímhle letadlem bych si to v reálu asi netrouf.
taky bych dostal přesný informace, kam mám přistát, protože že mě tady dají jako 5 koleček, kam mám přistát, jako to úplně nevím, komu pomohlo, ale mě ne. Budu upřímný, lidi, mě ne. Zase takový profík nejsem, aby dokázal číst z koleček. Zas málo. Tak se bude muset úplně nějak šikovně nadlítnout, to není možný. No dobře, tak tady takhle. Vytáhneme si tohle, můžeme letět taky nějakou rychlostí, protože my než přistaneme, tak budou muset zase zrušit přistání dalších asi 20 letadel, protože jako doletěli jsme sem, dejme tomu, jako v reálu bychom sem doletěli tak třeba za hodinu, jo, 500, no, těch, ty divný, ty knotů, nebo čeho to je, nebo na nějakých těch leteckých kilometrů, nebo já nevím co. Tak jako bychom sem přiletěli třeba za hodinu a za půl, jenomže mě bude další hodinu a půl trvat, než já vůbec se nasměruju na runway. Ach jo. Taky jsme blízko hor. To není možný. Jo, a tady mám jako letět přes tu horu, nebo jako co? To kolo je tam zajímavě daný. Teď to i vypadá, že bychom to mohli vytočit. Tak, teď naklesáme, vytáhneme si podvozek, to nás pěkně zbrzdí, poletíme tam dalších 5 let. Já bych asi nevím. Nejenom, že bych v realitě být pilot nechtěl, protože jsem jednou letěl zatím, jednou letěl do Bulharska letadlem a popravdě mě ty 2 hodiny stačily. Skoro 3. Takže já bych nemohl být jakým jako pilotem. Ale k čemu máme simulátory a hry? No, aby jsme si to vyzkoušeli. Takže no, takže jak jsem myslel, že za 11 minut přestaneme, tak ani zdaleka. Mně se to, aniž bych chtěl, povedlo protáhnout na dalších asi, jestli to bude jako vždycky 25 minut. Jako tahle ta hra je taky celkem grind, ale furt ne tak jako Farming. 20 simulátor. Tak, Atlitite nějaký. No vidíte, Ground ukazuje 561 feetů, ale Atlitite ukazuje 6000, takže jsme v hodně velký nadmořský vejšce. Nebo prostě není to úplně zem, ale já se řídím podle Atlitite a ne Ground. Letíme trochu níž. Ach jo, to bude zase něco. A navíc, když jsem letěl, jak jsem na začátku říkal, ticho, jak jsem říkal, že jsem letěl nad tou zasněženou Severní Amerikou, tak jsem ani nevěděl, jak vysoko jsem, protože tam nebyly vůbec žádný rozdíly vidět. A hlavně tam nebylo žádný letiště, což jsem částečně čekal, ale taky proč tam byla cedulka, jako by tam nějaké letiště by mělo a nějaké město. Možná tam byly nějaký krtci zahrabaný v hoře nebo ve sněhu, ale nevím, jestli úplně krtci byly teda ve sněhu zahrabaný. Jak moc by se jim to líbilo, mě třeba ne, já mám rád teplo. Ticho. No, to zase letíme moc nízko. Tak, dáme si tady poloviční power. Co v tom, to víš, že jo. Tak, ještě.
Tady to musíme vzít trochu nad panelákama. Taky nevím, jakýho ichtyla napadlo dát letiště do prostřed města. Ještě, že takovýhle blbý letiště v Česku nemáme. Snad. Yes, lidi! Jak to, že jen za 4 hvězdičky, přestával jsem 5 let, za to by si zasloužil aspoň jich 20, tak ale... Dobře, no. Teď tam ještě doletět, aniž bysme něco vzali a vyfailovali to. Že by se mě popravdě to znova letět nechtělo. Nevím taky, proč tady mají nějaký ty železný a betonový kraviny podél té cesty. Asi nepočítali, že jim tady poletím já. Vezu jim roušky. Takovéhle letadlo už v Česku, ne, už jenom kvůli téhle pandemii přestávalo. Kvůli koronaviru. Proč to vypadá, jak kdybych přiletěl z jednoho města do úplně toho samého? Asi mají podobné designy, nevím. Tak tamhle to parkneme a už s tím nechci mít nic společného. Trochu zase výkonu, jako nepojedeme tady nějakých 11 knotů, na to se tu nehraje. A zase musíme jet opatrně, budeme opatrný řidič, letec, pilot. Takže... Takže něco takového dobrý. Jo, pohoda. Výkon malej, možná úplně vypneme. Úplně. Jak to, že to zrychluje, když mám nejmenší výkon? No dobře, tak přibrzdíme. Jej! Tak. Nechci nic. Nechce si to. Takže mimochodem takhle nějak vypadá interiér, jo, podle hry. Pěkně se to tady kroutí, jo, od sebe k sobě. Tady tu už ne, jo, jako hybou se tamhle páčky dole. Počkej, já jsem se rozletěla, aha, to jsem úplně ani nechtěl. Tak jo. Mimochodem tohle letadlo má dohromady 6 motorů. A když se do něj něco nakládá, tak se přední část podklopí nahoru. Ale to už je zajímavost a ode mě to bude oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli chcete víc, tak dejte, jak jsem říkal, 5 zhlídnutí aspoň, aby pro mě se měl vůbec cenu to natáčet. A můžete dát like, můžete dát odběr, za odběry a lajky budu moc rád a určitě můžete napsat i nějaký komentář, takže u dalšího videa, ahoj!